Monika je poměrně standardní běhačka, obléknutá do jedinečného grafického zpracování. Italští Santa Ragione mají zkušenost se stylovými hrami a jejich nejnovější počin je v několika ohledech vykrystalizováním jejich dlouhodobého směřování. Nejnovější vlastně není úplně to správné slovo. Fotonika se dočkala prvního uveřejnění před 3 lety, ale v listopadu vyšla v nové verzi na počítače, iOS a UI s pár novinkami. V podstatě se jedná o hru rychlosti, reflexu a paměti. Styl hry se nezměnil, stále se probíhá krajinou, která připomíná první vizualizace kyberprostoru ve starých sci-fi filmech. I ovládání je stejné. Smáčknutím tlačítka běžíte, jeho puštěním vyskočíte a v letu můžete rychleji přistát opětovným smáčknutím tlačítka. Jednoduché ovládání se hodí pro rychlý běh komplikovanými úrovněmi, které vždy nabízejí více možností cesty, což si obzvlášť užijete v multiplayeru, který obsahuje i iPhoneová verze. Ve dvou nebo třeba až ve 4 hráčích se najednou ze retro sci-fi běhačky stávají až tronovské závody. Hudební doprovod je asi otázkou vkusu a ačkoliv mi většinou lo-fi elektronika sedne, myslím si, že téhle hře by zrovna prospěla dynamická hudba, která by povedený běh odměnila basovou linkou nebo nějakým zkrátka... I cena na Steamu a UI je nastavená na 9 euro může být pro někoho spíš překážkou, nicméně 3 dolary na App Store jsou více než lákavé. Vzpomínáte si na To the Moon z červnové indikace? Zmiňované pokračování A Bird Story se nakonec dočkalo vydání už tento měsíc a je zkrátka skvělý. Zhruba hodinový němý příběh, který slouží jako prequel další epizodě k O dvou doktorech, je i přes prakticky nulové dialogy skvěle napsanou pohádkou o chlapci a ptáčkovi se zlomeným křídlem. Bez jakéhokoliv spoilování je vhodné říct, že A Bird Story nemá nejoriginálnější zápletku, ale tvůrce opět dokázal, že má vynikající smysl pro spojení hudby, jemných animací, designu prostředí a kombinaci legračních a dost smutných momentů. Velice se mi líbilo, jak se hra odehrává až v snovém světě, kdy jednotlivé lokace do sebe prostupují nebo se proměňují v závislosti na vyprávění. A Bird Story je méně hra a více interaktivní film než To the Moon, ale to si myslím, že lze této krátké povídce odpustit. Za zhruba 100 korun najdete na GOGu, Steamu či Humble Store. Krátký puzzlík Chipset Zero hráče staví do role robotka, který má nakázáno znovu zapojit odpojené lidi ze snových přístrojů. Procházíte úrovní, připojujete elektrické kabely do zásuvek, později se i vyhýbáte nepřátelským robotům a za chvíli jste na konci hry. Co kdybych vám ale řekl, že hra obsahuje více konců, za které by se nestyděl i takový Mass Effect? Co lze ve hře dělat jinak, abyste dosáhli jiného výsledku, hm? Chipset Zero vznikl v letním 30. Ludum Dare během 48 hodin. Délka hry opakovaným průchodům nahrává, konec konců lze jí projít za pár minut. A patří mezi ty ucelenější a především dotáhnutější projekty, které z Ludum Dare pocházejí. Nádherné Monument Valley tento měsíc na Androidu obdrželo DLC s 8 novými úrovněmi. Forgotten Shores tak ukazují cestu princezny Aidy někdy okolo konce původní hry. V jedné úrovni musí Aida chytit zlobivou vránu, která ji ukradla čepec, v jiné pak šplhá proti proudu obřího vodopádu a také potká jednoho starého známého přítele. Moje nejoblíbenější úroveň je zasezená do krychle, která se tentokrát nerozkládá jako v původní hře, ale každá z jejich stran ukazuje do jiné dimenze. Zatímco hráči s iPhony mají Forgotten Shores už dávno dohrané, lidé s Androidem si mohou DLC koupit za necelých 70 korun až teď. A když už jsme u toho mobilního hraní, tak trochu jsem propadl hře Ridiculous Fishing, ve které lovíte ryby docela netradičním způsobem. Nejprve je nutné spustit návnadu co nejhlouběji bez dotyku jakékoliv vodní havěti a teprve cestou nahoru pochytat co nejvíce želv, ryb, nafučenců, murén a dalších potvor kromě medus, ty nemá nikdo rád, a jakmile váš úlovek vyletí nad hladinou, je třeba je všechny postřílet. Za odměnu lze vylepšit udice třeba o motorovou pilu, která při sestupu rozčísne vodní populaci, nebo toaster, který eliminuje první úlovek, abyste mohli pokračovat hlouběji, nebo třeba si můžete místo pistole na ryby pořídit brokovnici či uzi nebo dvě, které si například s takovou tvrdou krabí slupkou poradí. Časem si můžete otevřít i nové rybářské lokace, kde na vás čekají jiné ryby a nové nástrahy a hra tak zvyšuje obtížnost a nabízí něco trochu jiného. Tipný koncept doprovází slušné grafické zpracování a pro mě docela zajímavý soundtrack. Písnička, která hraje zatímco návnada klesá ke dnu, pak při vytahování kořisti hraje pospátku a často je o něco chytlavější než původní znění. Ridiculous Fishing stojí na App Store a Google Play něco okolo 80 korun a já vám ho vřele doporučuji. V listopadu proběhl game jam nazvaný 7D FPS, který vyzval tvůrce k vytvoření opravdu zajímavých FPS.
Bez zadaného téma, pravidel a s jediným omezením, hra musela vzniknout během 7denního limitu, se nakonec objevilo téměř 150 her, které naleznete v seznamu na itch.io. Podívejte se na tři hry, které mě zaujaly nejvíce. Artpartment je hra, kterou by neměli hrát epileptici, leda by nesnášeli moderní umění a chtěli by se mu fakt za každou cenu pomstit. Křiklavé barvy a neustálý pohyb textur splňuje zadání Jamu a nemusela by se za ní stydět kdejaká halucinační scéna stříjačkových her. V každém z několika bytů se nachází umění a hráč má v ruce pistoli. Je jasné, že co následuje by knížáka nepotěšilo, nicméně my můžeme směle skandovat, umění je mrtvé, ať žije umění. Na této hře se mi líbí v prvé řadě vizuální zpracování. Myslím, že jsem tenhle pixelový efekt už v nějaké hře viděl, ale to není důležitý. V Attack of the Oculite se ocitáte v aréně s klasickými beholdry a máte k dispozici několik magických zbraní. Jenže při každém načtení hry se efekt kouzel z jednotlivých zbraní náhodně prohodí a tak vy nikdy nevíte, zda magické koště nepřátelé zmrazí, nebo ho tentokrát zvětší, nebo zmenší, nebo ho naklonuje, nebo ho vybaví laserovým útokem. Bylo by zajímavé vyzkoušet, jestli by se nejistý efekt zbraní dokázal využít i v nějaké větší hře, nebo by to bylo pro hráče příliš stresující. Nicméně v této jednohubce nejistota účinku zbraní funguje a čím více okuloidů zabijete předtím, než vás uhryžou k smrti, tím lépe pro vás. Asi nejzajímavějším počinem je ale Shoot Me Frania, FPSko, ve které máte za úkol zastřelit sebe. Kulku je třeba vystřelit do zrcadlových ploch, které ji odrazí, a vy se pak musíte stihnout střele postavit do dráhy letu. V plánování vám pomůže laserové zaměřování a možnost přepnout do pohledu vystřeleného náboje. Dohrát tenhle experiment vám zabere nějakých 15 minut a pozdější úrovně jsou spíš o štěstí než o skillu, ale ten pocit, kdy se vám po stém výstřelu vlastní střela konečně provrtá kolenem nebo kebulí, stojí za to. Čeští vývojáři ze studia Paper Rush se tento měsíc pochlubili světu prvním pohledem na jejich hru Dark Train. Ve hře sledujeme výtvor nadaného vynálezce Tagresbunga, který na sklonku života pracoval na podivné zakázce. Měl pro bohatého zákazníka vytvořit model světa, který by simuloval počasí a lidskou civilizaci, jenže naprosto bez lidí. Tagresbung takovýto model vytvořil v podobě vlaku a v den, kdy se vlak poprvé rozjel, jeho vynálezce zemřel. Atmosférická hra by měla potrápit hráčovi závity logickými hádankami, které budou vycházet z toho, jaký efekt budou mít na obsah daného vagonu jeho sousedící vozy. Hlavním úkolem je dopravit temný vlak do jeho cílové stanice, což si vyžádá hráčovou péči, například o výrobu různých typů paliva, což bude záviset na správném rozmístění vagónů, vytvoření správných atmosférických podmínek a vhodným užíváním předmětů. Paper Rush se rozhodli dát svému projektu netradiční vzhled ruční prací a tak všechny objekty ve hře jsou nejprve vyrobeny z papíru, nakresleny a vybarveny a vystříhány a poté převedené do digitální podoby. Podívejte se na stránkách studia na zajímavý proces výroby a čekejte spolu s náma na hratelnou demoverzi, která by se měla objevit v polovině příštího roku. V listopadu se na Kickstarteru objevily dvě adventury, které obě odkazují na zašlou slávu studia LucasArts. Thimbleweed Park od Rona Gilberta a Garyho Winnicka chce přímo vycházet z grafického i herního stylu Maniac Mansion. Hráči budou pomocí pěti odlišných postav prozkoumávat podivné městečko Thimbleweed Park a jeho okolí a řešit záhadu mrtvého těla. Humor, ale i záludné hlavolamy by neměly v Thimbleweed Park chybět, stejně jako klasické ovládání přes 9 sloves v uživatelském rozhraní. V současnosti projekt na Kickstarteru vybral požadovanou částku a podle projekcí útočí na dosáhnutí jejího čtyřnásobku. Více o hře se můžete dočíst novince na hry.cz. Moderněji vypadající Kelvin and the Infamous Machine je rozpracovaným projektem argentického studia Blitz, ve které se hlavní postava, vědecký asistent Kelvin, vydá napříč časem zastavit rozlobeného profesora, který si chce všechny historicky výjimečné úspěchy přivlastnit. Kampaň počítá se třemi epizodami, Beethovenova 5. symfonie, Newtonova gravitace a Da Vinciho úsměv, ale další epizody se skrývají v Reach Coast. Projekce naznačují, že by se Kelvinovi mělo podařit dosáhnout na požadovanou částku, takže jestli se počítáte mezi adventurně pozitivní, mrkněte se, jestli vás Kelvin and the Infamous Machine nepřesvědčí k přispění. Cyberpunková retro adventura od lidí organizující GLBT FriendlyCon GamerX měla dle úspěšného Kickstarteru původně vyjít tento měsíc, ale protože bylo datum vydání posunuté až na příští březen, vyšla alespoň stáhnutelná demoverze obsahující prolog a první kapitolu. Ve hře se ocitáme v kůži nezávislého novináře či novinářky v Neo San Francisku roku 2064.
Společnost řeší emancipaci robotů a postupnou syntetizaci lidí pomocí různých implantátů, což se nelíbí skupině Human Revolution, která bojuje za lidskou čistotu. Vás jednoho dne navštíví Rom, osobní robot vašeho dávného kamaráda, který obsahuje experimentální čip umožňující něco, čemu by se dalo zjednodušeně říct duše. Váš kamarád byl unesen a na vás je, abyste to společně s Romem záhadu vyřešili. Na hře je nejtěžší si zvyknout na opravdu staromilské pojetí jak grafiky, tak ovládání. Na druhou stranu je herní text, ať už se jedná o popisy činností nebo rozhovory s různými postavami, opravdu pěkně napsaný a brzy vás vtáhne do hry, byť byste byli zpočátku spíše skeptičtí. Demo můžete stáhnout zdarma ze stránek vývojářů pouze pro Windows, Linux a Mac. Plná hra by ale měla vyjít i na UE a později i na iOS a Androidu. Dlouhotrvající epizodická série Adventure The Dream Machine se v listopadu dočkala předposledního dílu a tak není snad lepšího momentu, než teď do série naskočit, pokud se taky už dřív neučinili. Ručně dělaný stop motion projekt dvou švédských tvůrců možná připomíná Neverhood, ale žádný ulítlý humor od něj nečekejte. The Dream Machine vypráví příběh Viktora, který se s těhotnou manželkou Elišou nastěhovali do nového bytu a brzy zjišťují, že s ním není něco v pořádku. V budově se skrývá zlovolný stroj, který čerpá energii ze snu obyvatel činžáku a pokud se s tím něco neudělá, hrozí, že všechny uvrhne do nekonečného spánku. Viktor se tedy v jednotlivých epizodách vypravuje do snu obyvatel, odkud se snaží přístroj vystrnadit, ale to samozřejmě není vůbec jednoduché. Každá epizoda zabere zhruba hodinu a nabízí krásně vytvořený svět, skvělou hudbu, dialogy a především promyšlené hlavolamy, které v moderních adventurách už zkrátka asi nenajdete. Jednou hledáte nápovědu v pěti svazcích záznamu snů, jindy kombinujete fotografie tak, abyste vytvořili obraz bytu s často nepříjemnými vzpomínkami ve snu staré sousedky, nebo vyšetřujete zmizení člena posádky lodi složené z vašich dvojníků. Tomu všemu nasazuje korunu dospělý a inteligentní scénář, jenže Dream Machine povyšuje nad hipsterskou záležitost a dělá z ní opravdu výjimečnou adventuru. První kapitola lze sehnat jako demo zdarma. Cena zbylých se pohybuje okolo 100 korun a v balíčku na Steamu vás vyjde na 16 euro.